Zdravím lidi, vítám vás u 6. dílu z Hagridboxu, takže do tohoto dílu přibyla tato věc, která se říká smeltery, a tady jsem si udělal pickaxe, který se dělá takhle. Alumite, iron a obsidian, a obsidionový generátor mám tohle. Takže s tímto krumpáčem lze vykopat. Aha. Ale už mám plný tank. S tímto krumpáčem lze vykopat ardite a kobalt. Takže my, když se takhle proportujeme, tak tady hned někde byl ardite. Takže takhle to vezmeme, takhle to vykopeme. Jo, tady mám takovou skulinu, že s tímto krumpáčem musím přetřít, protože to je jenom na 100 bloků. Ten nether vůbec není načtený. To je nějaká chyba v netheru tady, co? Že se to vygenerovalo takhle blbě tady. Ježiš, teďko mi ještě, abysem si vzpomněl na ty počty. On je nějaký počet. Čeho má být kolik? Ach, tak tady asi nic není. Takže být někde, že už by tady už něco musí být na 100%. Já jsem taky slepej, to je taky jedna možná z možných mých příčin, proč nic... Teďko on je problém, kolik já to vůbec budu potřebovat, já už si to nepamatuju. Takže já to tady takhle budu těžit a mezi tím vám, co vám budu povídat. Že tady vidím, že ohračka hned vedle sebe. Kde mají to modrý, ten kobalt. A ten se nacházel blbě většinou. Kobalt. To nevím, já všeho vemu asi 30. Žádu. Pak je taky dobrý, jak ono to je tady takhle různě. Takže já když jsem to pěkně malej, tak já se to říkám, aha. O, už mám 99, když jsem, co ten krumpa. Aha, to má něco, že se to pomalu ničí. Tady u ohníčku. O, zase štěstí máme. O, škoda, že tam nebyly 4 hned. Tak, jdeme zase na tu žlutý. Co to je? O, další. Další kobaltek. Z těch materiálů si pak udělá mana, neboli manilidium, nebo... Ježiš, prostě nevím, jak se to vyslovuje. S tím mana, jak to řeknu takhle. Zase blok, se tam vlítnou, zase pickaxe nahoru. No, ty máme štěstí zase. Tady jsem to někde viděl na zemi už. A tý zemi se to hledá úplně jednoduše. Proč je to hledat tady takhle ve vzduchu? Co modrýho nebo žlutýho? Jednu z těch dvou barev musím hledat. O, modrá. Žlutá, modrá. Tak, vezmeme pro ně modrou. Potom vezmeme další modrou. O, si pro ně žlutá. Tak vezmeme první žlutý.
Žlutá. Žlutá. Se to seká ten nether, jak se to načítá. Žlutá, žlutá. Tady je modrá, modrá. No. A. Třeba postavíme tohle a takhle. Modrá. Modrá. Mě zajímá. Modrá. Modrá, modrá. Modrá. To asi ho máme odsaď. Takže modrá nablo. O, dvě modré. Modrá. Tři modré. O. Nether Fortress? Nether pevnost? Žeby? A jo, blazové budou. A jo, vlastně tady ta nether pevnost, kterou zatím ještě nemám označenou. Ježiš, tak bych to tady kopal tři neděle. Tady či budu kopat takhle. Budu to kopat jednu neděli. Ještě tady někde jsem to taky viděl. Jo, ještě tady. To orečko. To budu muset někde najít si, kolik čeho mělo být vůbec. Někde to mám v nějakých obrázkách. Co to je za houbičky? Houbičky nebudeme. Oh, wow, wow. It's awesome, takhle hned vedle sebe. Tím glowstone. Dopr! No, dopr, dele. Jste mi měli říct dřív, že tam je láva, než tam začnu kopat. Ještě kvůli tomu hebnu hned. Zmizni ty svině. Chci používat vulgární výrazy. Takže teďka zase musím hledat to žlutý. Modrý. Ono se snad víc najde tady toho modrýho, toho kobaltu. A, to bych spadl přímo. Ježiš, zase modrý. Já nevím, kolik toho natěžím. Nástroje. Vycraftím asi. Před kamerou. Jo, nástroje budou v dalším dílu asi. Ježiškoce. Tady toho je takový kvantum toho modrýho. Tady se najdete na každém rohu. Úplně neskutečný. Tohle se bohatý nether. Takovýhle tady ty orečka. Ježiš, zase, ježiš, já přijdu spíš tady tohle, než tamto. Ono se to dělá s obou, ten má na něco. Skládá. Jo, a jsem to přehlíd. Špatně ten krumpáč, to pak dojedu na... Je to taky někde bylo, jo, tady. Že ten nether úplně problikává, tam bude není načtený, je. 19, 20, to je nějaký písek? Aha. Oh. Takže dvě orečka vedle sebe. Co se tak nevidí. Ano, blokem to určitě nerozkopu. Krumpáč už má 94. Takže si spadnu. Ne, spadnu. 22. Tak ještě budeme muset najít to žlutý. Ježi, zase to modrý. Kobalt blbej. Tady jsou tři prdele kobaltu. No. Ardite, no výborně. Se taky seká, tak to taky není moc plynulý. To na oboje natěžím 30. Tady teď máme rezervu. Máme pár bloků rezervu, kdybych to
toho blbě spočítal. Co to je blbý nether quartz? Nazdar. Blaze. Takhle budeme tady takhle, projdeme celý nether a budeme si tady takhle dělat ty pointy. Se nestratím, nechci se ztratit. Tak jo, nether kvarců, ale co já potřebuji? Ježiš, další jardite. Tak rád na stropě geniálně. Teda kobalt. Furt ty orky pletu. Tu blaho, ale bych spadl do lávy kvůli tomu. A neměl bych zase nic. No, tady seš. Ty potvůrko jedna. Tak, už tě mám 15. Pak možná udělám ten. Tak asi ty nástroje sfrknu v tomhle dílu, aspoň nějak základně. Nevím, bych udělal střih, vzal ten papírek si. Když si našel na kompu ten obrázek. Vzal si to nějaký kus cáru. Cáru a pak co z toho papírku dělal. Tak myslím si, že určitě to nebylo potřeba 30. Co vás můžu ujistit. Si takhle jako trotel oblítávám a hledám to žlutý. 18. Už asi budu a jakhle směřovat k domovu. Ježiš, já teď to modrý nemůžu nechat. Vlastně nevím, na co mi to bude, pak můžu dostat pánvičku si třeba. To je úplně jedno. A nasekej se tady ty průsvitný stromy. No a zase ty borůvky zvláštní, nebo co to je. Nebo tohle už bude něco jiného. Ježiško, to co to bude dělat s náma? O, regeneration. O, ty bláho, já mám regenerovaný HPčka. A tak křoví neberu. O! Tady je tam to malý. A, pro něco vyroste. Z těch pozoruhodných rostlinách, jak se koukám. Co je keřík? Hejte, tak tohle mi je úplně na co, na hovno. A tohle si vemu. Keřík malej. Takže ty stromy barevný. No zase to modrý. Aha, Nether Fortress. Další blaze. Ten je blíž dokonce. Vůbec se... Blaze se tady mi schovává Ardite jeden. Ty vole, jak se to laguje. Lol. Ježiš. No, tak tohle to beru. Tady jsou dvě ty orečka, které já potřebuju. A 21. No to by... Aj, ještě tady je. No tak ještě 30 tady, ještě doděláme tady tu 30. O, nejsou tady tohle, to Night Vision. Beru všechny tady ty různý ty, protože jedny ty borůvky mají Night Vision. Borůvky. No jo, jsou to borůvky. Čarovní borůvky s nočním viděním. 22. Zase to modrý. Kdyby se to dalo dělat třeba brnění i. To má nějak... Ježiško, co to tam bylo. To vypadá divně. Jo, tady někde byl ten spawner. Blaze.
Blazec tam mám. Ne, nemám tam blazec. Neměl jsem zbrej za blazce. Kasi, už se takhle budeme chýlit domů. Ardite nechci. Ardite. Ne, to je kobalt, je modrý. Kobalt. To vypadá, Ardite. O, čtyři Ardity. Hned. To mám už 8 Ardite. Teda to už na 28 Arditu. 8. Si myslím, že toho není ani potřeba tolik. Tady je zase to modrý. To už nechci. Se blížím zase k bodu blaze. Tady další. 8, 29. 30. si nechám domů. Pomaličku se budu blížit domů, tak možná ještě nějak. Ježiš, tady to je tolik a mi to bude škoda to tam nechávat. O, tady je tady je ten 30. Tady je ten 30. a máme to. A máme všechno, co potřebujeme. Plus tady zrabovaný nějaký ty kytičky. Tady tyhle ty. Plodí teda kytičky. O, budeme pojedeme domů láva. Ježi, teď jak ono se tam to. Nějakej nedr nějaká. Ježiš. Voce. A tudy má to. A tak tudy má to teda asi nebude, tak si nějak budem se si oblatět. No, zase to. Aha. No ono to už nebudeme. Už jsme tam byli skoro. Budem teďka najít, jak se tam dostat. Jsem waypointu. Aha. Takže nějak přeplout na... Nějak se dostat sem. Jo, k Ačku musím směřovat. Se dostanu k bodu A. Výborně. Tak od bodu A to mám nahoru. A potom... Tudím, ne. Potom od bodu A to je sem. Chcem tady tam takhle dolítnout a přímo pro... a přímo... Ak... Spadnout. Já to počkat. Ještě ty. Ještě tady kytičky nějaký zasadíme. Jsme tady měli nějakou tu formu na dopování různých věcí. A jsme doma, takže co se doma změnilo? Nic. Absolutně nic. Takže... Tak, co provedeme? No, tak já se teda pro tento díl sama loučím a v příštím díle budu... Počkejte, ještě si sama neloučím, ještě si seženu pár věcí. Jako je papír. Papír si seženu. A takhle. Co já budu potřebovat? Papír. Papír se na to potřebuje. Na výrobu. No to je potřeba papír na výrobu nějakých těch nástrojů. A teďkom bude sranda, já si nepamatuju, co se z čeho dělalo. No a prčice. Tak asi příštím dílu to hned nebude, já si nepamatuju, z čeho se co dělalo. Ale mám pár surovin, kolik máme železa, 200 železa už. A moc, jo, synchronizovaný znaj.
Ale má co se takhle nahážu. No tak teda pro tento díl se s váma loučím, mějte se hezky a